Valašské Meziříčí má novou galerii. Jmenuje se Galerie Krásno a její provozovatelé Taťána a Petr Míčkovi ji otevřeli 14. února, přesně v den stých narozenin cestovatele Miroslava Zikmunda. Chceme se věnovat různým historickým námětům a tématům, tak jako letos například nám přišla zrovna ta oslava 100 let pana Miroslava Zikmunda. Návštěvníci mají možnost prohlédnout si originální Zikmundovy osobní předměty, řadu knih, mapy, dobový tisk a další zajímavosti. Určitě nejzácnější jsou ty věci, které jsou přímo osobní od pana Zikmunda, takže ve vitrině máme například jeho aparát fotografický, s kterým fotografoval jeho první fotoaparát, takže ten je autentický, opravdu jeho, ten měl v ruce. Nebo máme tady jeho vycházkovou hůl z roku 1932, to je opravdu hůl, s kterou on chodil po památkách v České republice. Jinak tady můžete vidět na stěnách plakáty filmů, které natočili s panem Hanzelkou. Dále tam máme vzadu fotografie, ty nám zapůjčil pan inženýr Jan Bolek. Mně se osobně nejvíc líbí tady artefakt z Ekvádoru, je to vlastně originál pouzdro s jedem, kterým šuárové vlastně si namáčeli ty šipky a lovili s tím zvěř. Je to opravdu velice zajímavé a museli jsme teda pod sklo, aby náhodou nějaký zvědavý návštěvník si to nechtěl vyzkoušet. Prostory v historické budově na Vrbenské ulici galeristce doslova učarovali. Když jsem viděla ty nádherné prostory, tak mě to natolik oslovilo, že jsem prostě dostala tu myšlenku, že tady musí vzniknout galerie. Galerie Krásno, je to splněný sen? Tak částečně dá se říct, že ano, protože nějakým způsobem jsem se zabývala sběrem tady těch různých artefaktů a starožitností a měla jsem jich v podstatě plnou garáž a tak nějak jsme si řekli s manželem, že už to stačilo, že bychom to mohli když tak vystavit a ne to sbírat jenom do garáže. Každý takovýto počin provází nadšení, to je takovým tím hlavním motivem vlastně a motorem takovýchto aktivit, takže já jim moc přeju, aby se jim dařilo, aby to nadšením zůstalo a aby nás seznamovali s podobně zajímavými výstavami, jako dnes vidíme. Co nejvíc oceňuji je, že vlastně tady přichází s nabídkou další výstavní plochy zase s nějakým svým vlastním, vlastními nápady a programem, něco jiného, co město Valašské Meziříčí nemělo, takže dneska je to symbolické, dneska to je věnované panu Zikmundovi, který je obdivuhodný muž a je moc hezké, že to zrovna v den jeho narozenin z těch narozenin otvírají a přeju jim, ať se jim daří co nejlépe. Je perfektní, když někomu se podaří pozbírat relikvie a ukázat je zdejším občanům anebo těm návštěvníkům, kteří zde přijdou, takže přeji jim hodně štěstí, aby odezva na tuto galerii byla perfektní, návštěvníci, aby zde rádi chodili a myslím si, že každý může zde nalézt inspiraci pro sebe. Své cestovatelské znalosti si návštěvníci mohou vyzkoušet v připraveném testu. To nás napadlo, když jsme připravovali tu expozici, že máme tady spoustu takových artefaktů a že by bylo záhodno se zeptat vlastně návštěvníků, například jestli ví, z jakého zvířete je třeba kožešina, která je za námi na stěně, nebo jestli poznají vlajky státu, kterými projeli pan Hanzelka se Zikmundem. Galerie Krásno je otevřena v pracovní dny od 13 do 17 hodin. Skupiny si mohou prohlídku objednat i v dopoledních hodinách. Výstava Miroslav Zikmund 100 let potrvá do 12. dubna.